Krásný dobrý večer, milí televizní diváci. Já využiji toho, že až za malou chvíli se sejdeme na Cibulce a odpovím na velmi častou otázku, jak sehnat lístky sem do divadla u hasičů na natáčení Sejdeme se na Cibulce. Je to velmi jednoduché. Přijedete do Prahy, projdete Římskou ulicí sem do divadla, sem přímo k pokladně. Tady bude sedět krásná, sympatická Dianka. Vy přijdete a řeknete: "Dobrý den, máte ještě lístky na Sejdeme se na Cibulce?" A ona vám vlídně odpoví: "Ne." Vidíte, je to milá, sympatická bytost. Je zase vyprodáno i dneska. A nebo máte ještě jednu šanci, podívejte se na webové stránky televize Barrandov www.barrandov.tv co nejdřív a tam si můžete lístky objednat. Ale dneska je opravdu vyprodáno. To proto, že naše pozvání přijali... Nechte se překvapit, začínám. Dobrý večer. Se smějete, jako byste mě rádi viděli po týdnu. Já vás taky, samozřejmě i vás doma u televizních obrazovek. Jsem rád, že se opět po týdnu scházíme tady u nás na Cibulce. Já mám až chuť říct hezký sváteční večer. Ne, že by byl nějaký státní svátek, ale pro nás jo. Podařilo se nám ukořistit dvě opravdové hvězdy. Jednu hereckou, jednu pěveckou a... dokonce i jejich talentované ratolesti. No a protože víte, že já jsem tak trošku mrchat, to už jste za těch pár dílů poznali, tak pozveme nejdřív ty mladý, třeba mi na svoje tatínky něco prozradí. Dámy a pánové, přicházejí Tereza Kerndlová a Martin Donutil. Ahoj. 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 Čau. Ahoj. Hezký dobrý večer. Ahoj. Ahoj. Vítej na Cibulce. Posaďte se u nás. Ano, posaďte se. Ty budeš krásně pruhovaná na tom. Já jsem ladím úplně. Krásně, krásně ladíš i s tím naším posazením. Ty taky samozřejmě. Víte, co by mě zajímalo hned v úvodu? A to tak jako mezi náma, protože vím, že tatínkové určitě vzadu nastražili uši. Je třeba nějaká, ne na dnešek, ale jako zakázaná historka, že jste ji někdy vyprávěli a oni vám pak řekli, hele, tohle, jako to, lidi se sice bavili, ale nemůžeš o mně vyprávět to, co jsi vyprávěl. Martine, máš nějakou zakázanou? Zakázanou nemám, vím, že táta má zakázaný některý, který už říkal několikrát. A tomu a tak, kdo má ten nárok tatínkovi zakázat? Maminka zakazuje. Maminka je nejlepší cenzor, no, my celá rodina to doma vždycky jako sjedeme, když táta někde mluví a když už něco padlo víckrát, tak mu to zakazujeme. No je pravda, že v době, kdy tatínek mýval ta slavná talk show v Lucerně, vyprodané Lucerny, těch bylo několik, to ty jsi byl malej kluk, že jo? No. Kolik ti bylo tak jako, 5, 6? Já myslím, že 3. No, ono už je to pár let, tak potom později, jak jsi to snášel, jakože najednou přišel někam tatínek a v televizi vyprávěl samozřejmě nejenom o filmování, ale o rodině, co jste zažili, jaký to bylo? No zajímavý, a vlastně první věc, kdy jsem si to začal nějak uvědomovat, bylo taky, když mi byly tak 3, 4 a spousta lidí tátu zdravilo na ulici a mně to přišlo hrozně zvláštní, jako jestli ho všichni znají nebo co. Tam jsme se s tím setkali poprvé a pak vlastně teprve přišly všechny ty pořady. Já jsem shodou okolností ve 3 letech byl na premiéře Sluhy dvou pánů, takže to byla asi první věc, kde jsem to viděl, že mu a ten se pořád lidí hraje. Ten, takže buď to je to... tam hrajeme spolu teďka. To je pravda. Je to... Prostě ten se pořád hraje, čili buď to je to tak dobrý, nebo seš tak mladý. Obojí najednou. Teresko, jak ty jsi vnímala popularitu svého tatínka? Přece když jsi začala vyrůstat, najednou to muselo být taky hodně zvláštní, že tatínek není normální. Teda není normální. Takže... No, že nemáš normálního tatínka jako ostatní. Člověk není normální, to je pravda. Ano. Když dělá v téhle branži. Ale takhle, no. Když já jsem byla úplně malá, tak jsem toho tátu vnímala spíš jako toho zpěváka, který na té lodi baví ty lidi. Tam to asi nebylo tak jako tady, že... jak ty říkáš, že zastavujou tě na ulici, chtějí se s tebou fotit, chtějí podpis. Tam spíš byl takovej ten, jakoby, ten zpěvák, který prostě bavil ty lidi, takže já na něj vždycky jako zírala a chtěla jsem být taky jako on. Nejste svobodnější, když u toho tatínkové nejsou? Jo, třeba Martine, když máš inscenace, řekneš si, hele, dneska tady není, dneska můžu cokoliv tohle to říkat. Přeci jenom i ostatní kolegové se i k tobě musí chovat jinak, když tam hraje starší. Zajímavá otázka, já jsem si to donedávna myslel, než jsme právě spolu začali zkoušet a ještě za mnou potom, když jsme spolu začínali, nebo těsně předtím, než jsme začali a bylo to oznámené, že spolu budeme pracovat, tak za mnou všichni chodili a říkali, ty budeš zkoušet s tátou, to já si nedovedu představit, že bych třeba s mámou pracoval v jedné hospodě, to musí být strašný. A teď jako táta ti určitě bude říkat, co máš, jak dělat a tak. A naopak, jako musím říct, že to bylo všechno k dobru věci.
protože ten táta přece jenom si k němu jako k hereckému partnerovi herec dovolí víc věcí, že jo? Může víc být, věcí? To bych no jasně, se spíš jako ostýchal. Plácnu ho po zadku třeba. Promiň, co je to za inscenaci? Amadeus, no jen. Ale jakože s tím vlastně nemám no, problém. Počkej, Amadeus, to já vím právě Amadeus, ale tatínek hraje Salieriho. Ano. Ty hraješ. Amadea. Amadea, a to teda nevím z historie, že by Mozart plácal Salieriho po zadku, jako, nebo vy máte nějaký takový nový pojetí? My nejdeme úplně do historie, ale ono vlastně, jako, to je taky zajímavý, že to je vlastně drama od Petra Schaffera a to není podle historie, že jo? Takže my se taky nemusíme držet žádných moc historických pramenů, protože je to vlastně smyšlená historka. Dneska už je dokázaný, že Amadea Salieri jako nezabil, že vlastně s tím neměl nic společného, že dokonce byli přátelé a on se staral o jeho děti po smrti, takže můžu plácat po zadku, jak chci. Já taky můžu plácat, jak chci, ještě mi to za to platí. Ale Teresko, jak to máš ty? Bereš jinak kšeft, když tam nejsi s tatínkem, jsi svobodnější? Jaký to je? Určitě, no já to jakoby nemám úplně ráda, když táta je někde jako na blízku a kouká na mě třeba, jo. A to se týká i mojí mámy, jako prostě cítím se líp, když tam jako nejsou, anebo když dělají, že tam nejsou, ale když je vysloveně vidím, že tam prostě táta někde stojí a kouká na mě a to tak jako snažím se to nevnímat, no, ale bohužel to nejde někdy. Ne, je teda pravda, že nedávno jsme se sešli při jedné práci, Tereska zpívala a Laďa stál vzadu, ale já ten jeho obličej nenapodobím, to byl no, pyšnej, právě. A to já nemůžu šťastný, vidět, když načnej tatínek. Pak teda ono to bylo v jednom hotelu, se tam sešli všichni kuchaři z toho hotelu a dívali se, ale jako z druhé strany, jak si zpívala a tancovala. A já jsem říkala, tak se jděte podívat kluci zepředu, ať ji vidíte. A oni říkali, my jsme se přišli podívat, jakou má prdelku. No to jenom tak, to je jenom tak mezi náma. Když jsme u toho plácání, že jo? Když jsme u toho plácání, samé, ne, takhle daleko nešli. Jo. Zatím jenom koukali. Snesou tatínkové kritiku? Jak až daleko můžeš jít? Co si můžeš dovolit říct? Jako, no nebylo to úplně dobrý? No, anebo jako dovolit, tati v tomhle si strašnej. Dovolit si můžu říct všechno. Otázka je, jaká přijde reakce potom, že jo? A jaký to bývá? Jako zbije tě, nebo se někam zavře a tam pláče? Většinou se zhluboka nadechne, udělá. No tak dobře, no. A pak je ticho, třeba 2 hodiny. Dva týdny. Teresko, tatínek chce kritiku? Já myslím, že my jsme se snažili k sobě být vždycky upřímný a samozřejmě ten upřímný názor tě potom posouvá dál a víš buď, že děláš něco špatně, anebo seš v omylu, že? Což není dobře v téhle práci. Takže stejně tak já říkám tátovi, co se mi líbí, co se mi nelíbí, co bych udělala jinak. To stejný očekávám já od něj, ale samozřejmě většinou si člověk stejně ty věci udělá podle sebe, no, že jo? Co mu třeba radíš, jako choreografie třeba? Protože tam ještě třeba by zrovna tatínek mohl ještě doladit něco? Ne, tak já myslím, že jako já tátovi asi nemůžu v ničem radit, protože myslím si, že to, co dělá, dělá velice dobře a já zase už dělám trošku jinou hudbu, že jo, nedělám to, co on. Takže ani jeho rady třeba k popu úplně nemůžu brát vážně, protože si třeba skutečně myslím něco jiného, protože vím, že si poslouchá ten svůj jazz a už přece jenom už je v jiný věkový kategorii, takže já dělám pro mladý lidi, takže stejně se nemůžu úplně jiná cílová skupina, asi málo kdo by tatínkovi se šel podívat na prdelku, když zpívá. Jako to už to asi je pravda. Taky jsou třeba takový. Jo, na druhou stranu každý umělec samozřejmě je tak trošku i sebestředný, že se rád pochlubí. Když běží třeba nějaká tatínková televize nebo nějaký film, premiéra nutí vás, jako sežene celou rodinu a vyžaduje, abyste seděli, neodcházeli ani během reklamy, nic. Martin, jak to, když tatínkovi běží nějaký. Teď třeba mluvím o televizi konkrétně, tak do divadla asi jdete na premiéru, že jo? Jo, to jdeme, jdeme určitě podpořit a kritizovat, jasně, ale ale jako doma, no, nutí tak nenápadně, on to tak jako předhodí, že víš, teďka bude v 8 ten pořad, co jsem bylo točil. Bylo by dobrý se dívat. My jsme se na to mohli podívat, ne, co říkáte? Takže no a co, když je 8.01 a ty si něco děláš ještě, jo, nikdo tam u té televize není, jde to jako schádňovat volá. Doma? Hledá. Jo, jasně, no, ale jako většinou se díváme, my ho v tomhle podporujeme to samý já, když něco třeba někde běží nebo mám premiéru, tak táta taky přijde vždycky a taky si řekneme věci, taky je kritikem, takže jasně, musíme se držet téhle práci a právě jako, kdo vám dá střízlivější pohled na věc, než někdo blízkej, že jo. A je nějaká věc, kterou tatínek třeba konkrétně má rád? Nějaký film nebo inscenace, co tak jako už to má dlouho zaškrtnutý v tom programu, že to teda znova někde půjde a podívá se na to po 350. Já vím, že sedíte rok co rok u Pelíšků a jo, nebo je něco takové. Pelíšky jsou a tak to je jako v celé rodině oblíbený film a rozhodně třeba Balada pro banditu, že jo, to si myslím, že je taková klasika, na kterou se vždycky podíváme. Aha. A ke které z těch dvou postav, to jsou zrovna rozdílný filmy, má tatínek blíž v civilu? Tak
Myslím, Barley za chvíli přijde. Myslím, že dřív měl k jedné a teď má k druhé, jestli z toho můžu takhle vybruslit. Ano, čili se přiblížil k pelíškům. Už je tam, nebo... To jsem neřekl, já jsem už tohle... Je přímo... Takže nástěnku ještě nemáte. Ne, ještě ne, ne, ne. Beresko, co tatínek, když jde nějaký koncert nebo natočí nějakou televizi, avizuje to hodně dlouho dopředu? Já myslím, že jsme na tom jako podobně, ale je to přirozeně, že my samozřejmě se rádi na to podíváme, že to není asi žádný nucení. Ale samozřejmě to se týká i mě, že zase naši se rádi kouknou na nějakou moji práci, zase, kterou mám, takže no, to je tak jako vzájemně. Když se dostáváme k tomu, my se na mé doma nekoukáme taky na nic jiného než na mě, já to a když zrovna člověku nic neběží, tak si to nahraje a pouští si to ze záznamu. No, já myslím, že pár zajímavých věcí jsme se dozvěděli. Je na čase, abychom si pozvali slavné tatínky. Dámy a pánové, je mi velkou ctí, že pozvání sem na Cibulku přijali Miroslav Donutil a Laďa Kerndl. Já si posunu. Posunu se. Ano, klidně. Hezký dobrý večer. Vítejte u nás. Hezký dobrý večer. Ahoj. Ahoj. Můžu ti jenom, Ládíku? To je takový, já vím, že jste neposlouchali, ale kdyby se jenom na chvilku otočil, jenom tady jenom takhle otočil, tak děkujeme. To byla jenom taková debata předtím, když jsme tady. To je taková naše libůstka. Hlavně, že nevím, o co jde. Ne, ne, kdybych ti to řekl dopředu, tak se neotočíš. Pánové, jako správní tatínkové, poslouchali jste? Mapovali jste, co teď tady vaše ratolesti povídali, anebo jste vzadu byli v družném hovoru? My jsme si vykládali vtipy s Mirkem. A pořád mě někam zval. A já jsem pořád říkal, nemám čas. Pánové, jak jste pyšní na své ratolesti. My už jsme si tady o tom tak trošku povídali. Pane Donutile, máte to, že říkáte, hele, ten kluk se vyvedl. Ten... Já jsem teda na Terezku hodně pyšný. To se nám, Laďo, povedla, víš? No, ale... To byl tenkrát nějaký velký mejdan v Brně, nebo to... A ten tvůj kluk je taky trochu na mě podobný. Jo, a zpívá po tobě. Já jsem čekal, že se tu hodně dozvím, ale že až tolik, no pojďme do toho. Pojďme ano, tak v Brně je to taková velká rodina všechno, no, tam se to všechno takhle mele, tak a těm bulvárům zadáme nějaký důvod k práci, rozumíš? Já myslím, že už tohle je hezký, aby nepsali, že nemáte práci, tak řeknu, ano, dcera, ale víte, že jste si opravdu podobný, teď, když na vás koukám. Jo. Ještě, když se takhle ano. Natočíme, děkuju, tak to, díky. Nemáš žád. No. Tvoje žena taky je ráda, no. Já doufám, že se nebude dívat. Mně se líbí, jak jste nakousli ten bulvár, o tom už taky byla řeč. Podíváte se do něj občas někdy, tak samozřejmě nebudem si povídat, jestli je to pravda, není pravda, ale přece jenom podvědomě, když vám někdo řekne, hele, píšou v tobě, jak se to jmenuješ, hvězda, nebo nějaký ty, jak se to jmenuje, přečtete si to, Mirku, nebo to vyhýbáte se? Přímo vrazím nosem, jako když jdeme na letiště a tam jsem takhle velký na titulu a tam je napsáno smrtelně nemocen, jestli ho neuvidíte na konci roku, je po něm. Jo? Tak... To mě zaujalo, já jsem skoro neodletěl, pak jsem si říkal, Bůh ví, jestli na tom není něco pravda, viď? No, tak jsou takový, oni jsou, občas je to vtipný, ale většinou jsou idioti, jako jo, oni vymýšlejí takové věci, že prostě to, ty člověk přečte rozhovor třeba, přečte si rozhovor se mnou, rozhovor třeba, jo. No, oni vůbec žádný rozhovor nedělají, ale bych jim v životě žádný nedal, jo, ale oni to mají jako rozhovor. A vždycky napíšou, jeden známý povídal, a když se ptáte, který známý, jo, tak on říká, no, šel tady kolem takový chlap, jako řekl nám, jako, aby se to nedalo soudit. No, ale lidi to kupují, když je to baví, no, tak dobrý, taky nejmenovaný zdroj z divadla. No, to je taky velmi častý respondent. Nejmenovaný zdroj práskne všechno. No. Kdyby ho jednou někdo jmenoval, tak by to bylo hodně zajímavý. Nejmenovaný zdroj a pak to všechno zúročí takový ten slavej, patlavej, ten bulvár. Co to vede a je televizní moderátor. Nebudeme jmenovat, vy víte, ale prásknul jste ho hezky. Prásknul jste ho pěkně. Já jsem chtěl říct jenom jednu věc, že pokud to ublíží člověku, tak jak jsme se bavili o těch nemocech, mě vyloženě teda asi před 3 týdnama napadl bulvár v tom, že v televizi hlásili, že se mi vrátila rakovina. Slyšeli jste to někdo? Tuhle zprávu? No, oni to nečtou, ale tohle náhodou. No tak to nebylo, to bylo v televizi. To bylo v televizi. Nejmenovaném televizním pořadu. A to mě trochu zaskočilo, protože já jsem šťastný, že jsem se z toho dostal. A je to 20 roků, co přežívám po vyléčení rakoviny krku. Tak můžeš to těm dementům... Ne, dím těm novým. No tak
Těm novinářům dementovat. Tak já říkám vám všem, co jste tady, že jsem zdravý, v pořádku a jsem šťastný, že žiju. Na Cibulce se dnes ještě dozvíte, jak občas diváci reagují na Miroslava Donutila. A on tam sedí prostě takhle a ty si říká, jak ty ukáž blbečku, jako jo. A co všechno se může stát na koncertu Ladi Kerndla. Ona začala křičet, že je ženská, že hledá ženskou, že hledá partnerku a nakonec tam přišli tři ženský za ní, člověče. Zůstaňte s námi až do konce. Pánové, pyšní tatínkové, řekněte mi upřímně, když se narodili prckové, říkali jste si opravdu takový to, co se říká, jen aby nešel k divadlu, jen aby nešel ke kumštu, ten bude mít těžký život jako já, a nebo ve skrytu duše jste si říkali, jo, ono by to bylo pěkný jednou si spolu zaspívat, nebo jednou se spolu postavit na to jeviště. Jaký to tenkrát bylo, vzpomenete? Já jsem tyhle ty úvahy vůbec neměl. Martin mě sice podsouvá, že jsem mu bránil ve studiu. Já jsem mu bránil ve studiu na konzervatoři, to je rozdíl. Já jsem nechtěl, aby šel na konzervatoř, já jsem chtěl, aby si udělal střední školu a po střední škole šel na AMU, nebo na JAMU, nebo na DAMU, jako jo, aby si, když ho to bude pořád držet. Jinak jsem rád, že to dělá a navíc jsem dvojnásob rád, protože to dělá hezky. Dělá to dobře a je talentovaný mladý herec. Můžu to tady v jeho přítomnosti klidně říct. Už si to lidi, kteří ho viděli hrát, mohli všimnout. No. Takže... Ale ty úvahy toho typu jsem neměl. Naopak vždycky jsem mu vštěpoval takovou myšlenku, jednou dosáhni toho, že lidi budou říkat, tatínek Martina Donutila byl taky herec. To si myslím, že bude krásně, když se mu to podaří. Já teda můžu říct k mé dcerce Terese to, že jsem taky velmi rád, že v téhle branži zůstala a odmala chodila na moje koncerty, hlavně když jsem na těch lodích jezdila, brala se mi sebou, tak už měla takovýhle malininky steparský botičky a šla do kumštu a to tak samo vyplynulo, ale taky to je možná v genech. Já nevím, jaký byli tvoji rodiče a tvoje prarodiče, znám tvoji mámu i tátu, ale jaký měli povolání, to bohužel nevím, ale můj táta i moje máma byli muzikanti, takže Tereska pravděpodobně ty geny má v sobě, ale vaše byly taky odkud. Ne, u nás maminka hrála ochotnické divadlo a tatínek se kolem ní motal, aby byl na blízku. No. Takže jste z branže, celá parta. No, takže to je v genech. Jo, počkej, ale co bys dělal, tak ty geny se občas tak jako různě zakroutí, že by celá rodina zpívala, ty, talentované, všechno, a najednou holka by třeba vůbec neměla hudební sluch. Tak co bych dělal? Nic bych nedělal, viď? Ona má ještě záložníka, protože mám ještě syna, ano, který hraje na bicí skvěle a teďka založil novou kapelu, že jo? Ve svých 41 letech. Záložníka je hezký. No, Martine, ty máš taky bráchu, ale ten teda k divadlu, ten se nějak nepotatil. Vůbec ne, brácha je spíš z máminy strany, mámina větev, no, takže technicky zdatnej, my jsme totálně technický antitalenti, oba, to jsem po tátovi podědil, hezky. Ano, tak. Myslíš pana Donutila, nebo myslíš tatínka Kerndla, teďka, když jsme odkryli na začátku? Po obou. To já tak zešil, kamera. No, jsme se zamotali. Jo. No a brácha ne, brácha je technicky zdatný a podniká, takže vůbec jako nikdy nemá. Ho to ani nenapadlo, ne, ani to ne. Neskoušel nikdy nějaký kroužek? Já myslím, že on je dost trémista a že až teď poslední dobu se nám doznal, on je o 12 let starší, tak až teď se nám doznal, že kdysi na to myslel, že by to chtěl zkusit, ale už to asi trošku prošvihl, nebo nevím. Ale myslím si, že je šťastný tam, kde je. Máte při svém povolání a všichni vystupujete před publikem čas na to si toho publika všímat, tak tady, když se podíváte, je hodně vidět do tváří. Jak je to třeba, zase začnu u vás, Mirku, v Národním divadle v Praze nebo v jakémkoliv divadle v Brně, že vyjdete, je člověk v roli tak jako zadumaný, a nebo máte tu šanci si říct, hele, ve třetí řadě je pěkná blondýnka, tamhle ten chlap asi bude spát, co se tady bude. Máte na to čas vůbec, nebo náladu? Já to mám rozdělený, jo. Když je to v divadle, tak tam moc nestojím o to, abych se kontaktoval přímo s konkrétními obličeji, protože to je samozřejmě člověk soustředěný na tu roli a musí si hlídat všechny aspekty toho, co v té inscenaci funguje a fungovat má, aby je dodržel. Když mám svoje pořady, svoje talk show, jo, tak právě stojím o to, abych takhle viděl, jak říkáte, tamhle ve druhé, třetí řadě je blondýnka, ve čtvrtý řadě pán usne a tak dál, protože toho musíš probudit, že jo. To je úkol. To najednou vidím ten obličej, tam přijde kolikrát chlap s manželkou, on je tam z donucení, jo. On tam, jo.
tam přišel, on by rád v hospodě, ale ona ho vzala, jako říká, pojď, červu tě do chomu, pojď, to bude dobrý, ne? A on tam sedí prostě takhle a teď si říká, ty ukáž blbečku, jako jo. A teď ten úkol stojí před tebou a to je nádherný moment, že prostě furt mu to dávat a vždycky občas na něho mrknout a podívat se, jak on reaguje a on najednou třeba udělá takový jako... No? A už to blbě skrývá a pak najednou ještě víc a pak už najednou... Jo, a druhý den už v hospodě říká, ty to je debil, to šlo, člověče. Ona mě tam vzala, teda jsem nechtěl, no ale dobrý to bylo, no. Už odchází spokojený, to je dobrý. Ten kontakt takhle, jo, to je, jak to vidím, ten by se taky mohl tvářit líp, tenhle, ten. Tak jste to slíznul, no. No ne, no to... Ale bude... už je lepší, podívej, on to zabírá lepší. Opravdu. No Paštaně ho tamhle mává produkční, že přidá, jako jo. Pozor, tyhle si za to zaplatili. Já. Oni to lidi za váma, co se děje, nevidějí, ale já to profláknu. On se předtím nesmál, teď se začal smát a nasadil si zuby. Já teda musím říct jednu věc, že my jako zpěváci to máme trochu horší než jako vy herci. Respektive ty jsi vlastně skvělý zpěvák, taky to jsme přesvědčili několikrát, ale když děláš talk show, tak máš osvíceno do toho publika. Ale my zpěváci máme tmu. My ty lidi nevidíme vůbec. Ano. Vidíme maximálně na tu první řadu a kolikrát se stane taky to, že někdo tam zejve záměrně, aby mě naštval. Ale takový lidi já přehlížím a už se na něho nikdy... Podívám se jednou... Vytrestáš ho, už jako... Už se na něho nedívám. My secret brother day. Nedívejte se na mě, když se nebavíte, pro vás nespívám. Ale faktem je teda to, že u mě je rozdíl v tom, jestli jdou lidi na můj koncert, nebo vystupuju třeba pro nějakou firmu, která ten koncert udělá pro ty svoje zaměstnance, a je tam třeba jen 500 lidí. A zaplatí si tě. Jasně. No, ano, samozřejmě, ale ty lidi tam jdou, protože tam musí jít, aby neurazili toho zaměstnavatele, že jo? Jo. Ale třeba jenom pár lidí z toho zajímá ta muzika, kterou já dělám. Uh-huh. Tu swingovou, jazzovou muziku. A já si tam vyhlídnu jednoho jedinýho, kterému se věnuju a zpívám jenom pro toho jedinýho. Ne, mně se líbí a proto se na to ptám z profesních důvodů, jako když tady mám takový hvězdy, vytěžit ty informace, vy to máte naopak. To znamená, že ty si najdeš člověka, který kapíruje, který ho zajímáš, který jde s tebou, který reaguje a proto ho zpíváš. Ano. Kdežto vy teda najdete ten slabý článek toho, co se nebaví a snažíte se ho rozveselit. Ne, ten tam málo kdy bývá, musím říct. Jo. Zaplať pánbu. Ale když tam je, tak mu to tak na 5 minut věnuju. Jo. Ale a jako když po 5 minutách do toho nejde, tak jdete od něj. Tak... Ne, dáš mu to vyžerat. Ne, normálně tak jo, třeba pučím si ho, jako třeba, jo. Jo, takzvaně chvilku, jako tady s prominutím pána. V druhé řadě, který vidíte od té doby, je uvolněný a baví se. A je mu hezký a je to krásný. Zde to manželka vedle stuhla. No, jako... Ale neviděla jako, o těch zubech, víš? Ne, ale to je hezký, že prostě se může... Nevíte, s který strany je ta manželka, že jo? Teď chudák pán možná... To já vím přesně, no, zleva. Ale... No... Vidíme to, ne? Vidíme to. Ale jako já si myslím, že to je krásný ten kontakt s těma lidma. Pro mě je životodárný. Jako jo, to je nádherný prostě. Já to proto dělám, mě to baví. Já jsem kvůli tomu schopen, ochoten jet stovky kilometrů a přijet tam a tam je natřískaný divadlo. Teď jsem byl v Rumburku, já bych to v životě nepoznal, ty města. No ale jedu tam, Rumburk, rozumíš, nádherný náměstí, všecko, pak lidi smějou se, 2 hodiny se baví. Já jedu domů nabitej a ráno v 8 točím, nabitej tou energií z toho Rumburku. A to, není to krásný? Věřím. To je krásný, no. Takže já to mám rád, jako takhle. A většinou vidím to publikum jako v globálu. Stanou se takové věci, to bylo v Třinci, jo. Říkal jste ve třetí řadě pěkná blondýnka, jo. V Třinci najednou se dívám takhle, říkám, jedna pěkná, druhá, 15, 20, 80, říkám, to není normální, jako co to je? Jdu do té šatny, říkám těm pořadatelům, co se děje, že tam jsou sami hezký ženský a ten pořadatel říká, tož my to tu tak robíme, no to je. Říká, to je... Ten hlavní pořadatel říká, částečně je to o vzduším a částečně nama. Tam to bylo zajímavý, teda, no, opravdu. A dneska je to taky dobrý, ale. No. Jo? To my tu takto robíme. Týden co týden.
Ano. Děkuji za rady od bardů. A co mládí? Sledujete vy publikum? Tresko, tak ty to máš jednoduchý, ty prostě přijdeš takhle, jak vypadáš a jsou tví, ne? Ty víc neřešíš. Tak jako více méně, tak samozřejmě se taky najdou lidi, kteří vás nemají rádi, že jo? Protože ne vždycky je to váš koncert a taky zpívám někde, kde jsou lidi, kteří mě třeba neposlouchají. Ale takhle musím říct, že skutečně už poslední roky to publikum je strašně pozitivní a hlavně, co mě teda nejvíc nabíjí, to je to, že si zpívají moje písničky. Takže já teda to nemám tak, že by byla úplná tma, protože táta třeba, když hraje koncert, tak skutečně je úplně zhasnuto, ale já třeba, když vystupuju na různých plesech nebo samozřejmě venku přes den, tak ty lidi vidím. A miluju ten kontakt s tím publikem. Miluju to, když i reaguju na ty lidi, že třeba oni něco na mě zakřičí nebo... Hodí. Nebo to se nestává. Já jsem myslel dárky. Třeba bych reagovala asi tak. Plišáka, jako... nemyslím vajíčko nebo tak. Takže to se nestává. Takže přesně, můžu se zaměřit na nějaký hloučky, davy, někdo vzadu, říkám, pojďte blíž, pojďte, zaspívejte si se mnou. A koho hledáš ty, jako mladý kluky? Anebo... Já hlavně holky teda. Jak to? Jakože ty jsou proti tobě? Tak já bych předpokládal, že když je tam mladý pár, kluk a holka, kluk po tobě kouká, tak ta holka hned bych jí viděl, jak si no, tak jako... Dřív to tak bývalo, ale musím říct, že skutečně moje publikum jsou hlavně holky, který mají rádi prostě moje písničky, takže spíš než kluci mě poslouchají holky. Ale to je jenom skutečně. Tvoje utkvělá představa, protože ne, kluci jsou vzadu a koukají na ten zadeček. Já jsem ověřený. To viděl teďka v tom hotelu, víš, jako... To je ověřený, ale skutečně je tak, že prostě na těch plesech a na to holky jdou prostě tancovat, jdou dopředu a zpívají si se mnou a usmívají se na mě. Samozřejmě jsou tam i kluci, samozřejmě, že tam jsou, ale převažují určitě slečny. Jo. Martina, jak ty to máš? Sleduješ publikum? Jo, já si myslím, že jako divadlo Husa na provázku hrozně pracuje s divákem a vlastně ho bereme jako partnera na jevišti, takže tam to jinak ani nejde. Já myslím, že jako divák je tam strašně zásadní věc a že celá ta jako spolupráce s ním je fakt zásadní pro tu inscenaci, takže my pracujeme s divákem v každý věci, co tam děláme a pořád. Fakt jako kontakt s divákem je tam velký. Aha, jako i během toho Amadea, prý vás tam plácají po zadku, je to pravda? Já tě plácám, já jsem to prásknul. Mě plácám mladý, jenom si vymyslel takový for, tak jsem to polknul, no. Tím se vracíme k našemu prvnímu... Ne, promiň, máš myšlenku, ne, tak já... Já jenom jsem chtěl říct to, že kolikrát se stane to, že přijde nějaký divák na to pódium za mnou, jo? Já nevím, v divadle si to snad nikdo nedovolí, jo? No tak během představení ne. No to... ale mě... Nebyl by do Otela, kdyby přišla paní a... No tak já jsem... Vy se mě líbíte jako Otelo. Ale mně se stalo teď, minulý týden jsem zpíval v Brně na náměstí Svobody na velikonočních trzích a vletěl tam, já jsem se domníval, že to je chlap, ale byla to ženská. A vletěla tam na to pódium a já jsem zpíval takovou svižnou píseň, jednu, to se jmenuje My First, My Last, My Everything. Ty jsi moje první, ty jsi moje poslední, ty jsi moje všechno. A když jsem to zaspíval, ona tam vletěla, jo. Ale byla ostříhaná ježka, ale měla teda jako před našima hodně, tak jsem si všimnul, že to je ženská. A začala tancovat šíleně divoký tanec. Je to dokonce i zaznamenané na různých kamerách, že lidi zbystřili a začali to fotit. No to se nedivím. Mě to ale nevadí, tyto věci, jo, protože ona vlastně zbystřila celý ten program, vlastně. Aniž by to bylo plánované. To by za to jiný dal. Některý jiný zpěvák... Máš některý zpěváky, tam jim nevtrhne ženská za celý život. Co by dali i za tuhle? No, a ona začala křičet, že je ženská, že hledá ženskou, že hledá partnerku a nakonec tam přišli tři ženský za ní člověče. Takže díky tobě se ještě vlastně seznámila životní láskou. Že ona vlastně hledala partnerku a možná hlavní účel, že vkročila na to pódium a začala tančit, aby osilnila zase nějaký blízký duše pro sebe, že? Takže já jsem pomohl vlastně dobré věci. Jasně. Čiže jsem jí nevím. Kde jinde chceš najít partnerku, než na koncertu Ladi Kernbla? No tak. Jako, to už všichni vědí. Hele, je to dobrý, Ladě dneska bude zpívat, takže jestli jste nezadaný, holky, připravte se. Hupnout nahoru a někoho najdete. Dnes ještě prozradíme, jak to má Miroslav Donutil se sociálními sítěmi. Kolik máte přátel a kolik vás lidí požádalo o... V podstatě od rána do večera nedělám nic jiného. A co nesnáší Tereza Kerndlová na svém otci? Ne, já nemám ráda, když táta vypráví z prostý fóry. Aspoň jeden. Ne. Zůstaňte na Cibulce až do konce.
ještě naposledy bych chtěl říct jednu věc, že díky Mirkovi jsem se seznámil s lidma, s kterými bych se nikdy předtím nepotkal. Konkrétně třeba se Stelou Zázvorkovou. A mám takovou malou vzpomínku v divadle Vinohradském, kde jsme se nějak domluvali na ten pořad, což je kousek odtud. A seděl jsem tam v té kantině dole a objednal jsem paní Stele Zázvorkové skleničku červeného vína. Potom jsme jeli dělat ten tvůj pořad do toho Bráníku. To divadlo se jmenovalo... Branický. Branické divadlo. Pak jsme se vrátili zpátky sem. A ta Stella Zázvorková se zachovala tak, což jsem nikdy nečekal, že jsme si tam dali znovu drink a ona potom říká, pane Vrchní, to víno, co jste mi donesl před 4 hodinami, který jsme tady pili, doneste mi jednu láhev. Tu láhev neotevřenou mi dala a říkala, Ládínku, to je za to, že jste mi koupil to víno. Já vám nechci být nic dlužná a moc mě to potěšilo. Takže taková byla Stella. To říkáš, no to je krásný. Stella byla skvělá. Tam se vůbec odehrávaly věci, jenom jednu takovou vzpomínku, jestli dovolíte teda. Ne, jestli tak Martin pořadu... se koukl, říká, a táta chytnul slinu, to už neřekl něco. Cože? Ne, Martin, že se tak mrknul, říká, táta chytil slinu, tak se tak jako pohodlně usadil, že má teď 2,5 hodiny čas. Ne, já dám jenom jednu. Ne, věřiš, povídejte. Protože ta vzpomínka je kouzelná, ona se týkala paní Zity Kabátové a Svatopluka Beneše, to byli dva hosté vynikající. A ono to bylo úžasné, ona ta paní Zita Kabátová, to byly oba lidi z minulého století, z předminulého. A ona měla vzpomínky prostě, já jsem koukal, jak jí umění zkratky používala. Ona třeba řekla, já jsem seděla v šatně v kombini a přišel Vlastík. A říkám, který Vlastík, paní Zito? Burian, jo. A podíval se na mě a říká mě, Kabátová, Kabátová, vy byste stála za hřích. A bylo. A dodala, a nebo ten Olda, říkám, který Olda, nový, ten taky, ten se oženil, ona ho teda, ta jeho hlídala, no a neuhlídala. Pak se podívala na pana Beneše a řekla, svatíku, no to byl takovej cucák pro nás, víte, on byl mladý klučík, nás moc nezajímal ani Adinu, ani mě, ani, nikoho, viď, svatíku. A pak nastoupil do angažmá do městských divadel, já už tam byla a to se ti změnil život, co? Ale je to pravda, dáma z minulého, předminulého století. Měl jsem tu čas několikrát, protože jsme pracovali na několika knížkách, za ní být v Motole, v léčebně dlouhodobě nemocných, měla nádherně vyzdobenou postel, všechno kolem ní. A když jsem se ptal, co jí přinést, jestli kytku nebo co, tak mi tenkrát Mařenka Formáčková poradila flašku griotky. Takže já jsem tam vždycky šel s tou flaškou griotky a já si vzpomínám jako dneska a chodili tam za ní návštěvy během dopoledne. Vždycky kolem 10. přijímala návštěvy, bez ohlášení mohl kdokoliv přijít a my jsme si povídali, něco jsme natáčeli a přišla tam ta zdravotní sestřička a říkala, paní Kabátová, nechci vás rušit, ale máte další návštěvu. A ta Zita si tak sedla na té posteli a říkala, sestři, muž nebo žena? A ona říká, ta sestřička, muž paní Kabátová. Tak si sedla ještě líp a říkala, a je mladší než tady pan Cibulka? A ona říká, o hodně mladší, paní Zito. Tak si sedla na té posteli, začala se upravit, říká, Alešku, budeme se loučit. Pak normálně mě vyhodila, ale pozor. Já jsem šel, tam bylo takový jako předsálí, tam byly takový křesla, kde se dalo počkat. Tam seděl kluk s ohromným pugetem růží. Nedalo mi to a šel jsem se ho zeptat a říkal jsem, vy jdete za paní Kabátovou, můžu vědět, kolik vám je a proč? Bylo mu 15 let a říká nádhernou věc, říká, já jí jdu říct, že jí miluju. A já jsem říkal, počkejte, ale víte, že vedle v tom pokoji není ta 35 letá dáma z těch pamětnických filmů, ale dáma, které bude 100? A on říká, já vím, ale přesto jdu říct, že jí miluju. Hezky, no, to je krásný. No. Ale ona měla potom roztomilou věc, že když jí byl někdo sympatický, tak ukazovala nohu. Spod peřiny, jak měla tu peřinu, říkal, vy jste mi sympatický, vám ukážu. Viděl jste někdy 99-letou nohu a chlubila, ne. Vy jste viděli někdy 100-letou nohu, já jo už. Ale ona se chlubila tím, že opravdu neměla křečový žlý, měla nádherný, opravdu nádherný nohu. Ale ukazovala celou tu nohu až pocud, jo? No, já myslím, že no, tady někde to končilo.
tím se dostáváme k roztomilým fanouškům, fanoušci, faninky. Je nějaký takový bláznivý fanoušek, který vám přišel říct, že vás miluje, něco vám přines? Martine, tak ty musíš mít faninek, prosím tě. Nevím, nestává se to. Jako já, co vím z tátových historek, tak dřív to bylo horký, že na ně čekalo spousta faninek po představení. Nám to nějak utíká. A to nevím, už dneska není? Nebo... Asi jiná doba, nevím. Jakože je spousta holek, který tak dneska máme, že jo, interaktivní dobu nebo dobu různých Facebooků a takovýchhle věcí, takže se stane, že třeba po představení mám 10 žádostí o přátelství nebo takovýhle věci, ale že by holky čekaly po představení. Po žádosti o přátelství na Facebooku? No. Tím to někdo nedávno ptal. A ty, jak to je na tom Facebooku? Já to nevím, že tam nejsem. Říkal, kolik máš přátel? A já jako blbec začal počítat a on říká, já už jich mám asi 600. A Mirku, vy na Facebooku, jak tam jako na tom jste? Nějak s nima komunikujete? A kolik máte přátel a kolik vás lidí požádalo o... V podstatě od rána do večera nedělám nic jiného, když komunikuju na Facebooku. Mně někdo říkal, že jich tam je 4 miliony nebo kolik. Jako já jsem říkal, to je slušný číslo. Ale já jsem teda, musím říct, že já to mám tak, jako já si myslím, že to k tomu našemu povolání patří a já si to vážím. Jo? Protože jako někdo říká, že popularita je obtěžující, jo? Nebo já nevím, proto to snad všichni děláme, že? Aby ta popularita byla. A když potkáte na národní třídě, kudy jdu do divadla, 180 lidí, který vám potřepe rukou, nebo se s váma vyfotí, nebo vám něco řekne, tak to je proto, že vás asi mají rádi a nemá cenu se k tomu stavět zády. Včera jsem šel z hokeje, no není to nádherný zážitek, byl jsem na hokeji, měl jsem po dlouhé době volno večer, tak jsem se šel na hokej. A venku stáli v těch dresech, víš, ti fanoušci, ale ku podivu dres měli toho Magnitogorsku. Já říkám, Koruci, Rusové, jako jdou proti nám, jo, teď opatrně, jo. A oni to byli sami Češi a fandili tomu Kovářovi, co tam hraje v tom Magnitogorsku. A teď jsem, Míro, můžeme se s váma vyfotit, jo? A říkám, jo. Tak asi 40 těch fanoušků z něj obestoupilo v těch dresech toho Magnitogorsku. Já stál uprostřed, jak ruský car. Vyfotil jsem se a oni řvali, Miro, jsi genius, no s tím se jde krásně spát. Rozdělení jako rozdělení. Pak se to dali na Facebook. Ty se stala? Ano. A to už, počkej, jak to říkáte, už to lípnou na face. Je to už jste lípnutej na face. Já nevím, já to neviděla, ale předpokládám. No, a pak se to lajkuje, že jo? Jo. To je na tom, to já vím, to se lajkuje. Víš, proč to vím? Promiň, protože nedávno jsem někde vyprávěl a byl tam mladý 18-letý kluk a bavili jsme se o tom, že máme na chalupě veverku. Že běhá po plotě a že opravdu už senilové sledujeme, jak jde veverka, veme si voříšek a tak. A on byl úplně jako u vytržení, říká, počkejte veverku, jak jako veverku? No my říkáme, no veverku, živou veverku s vosáskem chlupatým, veverku, běhá po plotě. A on říká, a mohli byste mi vyfotit a poslat? To je maximum, co zvládnu, vyfotit mobilem a poslat. A říká, co s ní budeš dělat? A on říká, no lípnu to na face. Víte, co bude veverku lajkovat lidí? A nás to urazilo, jsme říkali, naší veverku nikdo lajkovat nebude, nějaký čuňát. Jo, jako co s ní, to je naše veverka, ale asi ji lajkujou, asi tam někde bude, no, možná už. Já jsem tě přerušil z naší veverku, to mě rozčívilo. Mě se líbí tady ta veverka v první řadě, to je úžasná. Ale pozor, já jsem se s touhle veverkou fotil. Jo, no tak? No, já vidíš. Ještě se musíš s Mirkem vyfotit a s Terkou a... A lajknout tě na Facebooku. A jenom veverkou pro diváky, kteří třeba neviděli, to je holčička v první řadě, to není nějaká paní chudák se s nějakou stomatologickou vadou. To je sympatická vada, aby to nevypadalo. Ale vypadá jak veverka. No. A no. Jestli chceš, tak sem přijít za náma, tě všichni vidějí, pojď se. No, jak tak jsem za náma, jak no jistě. Ale tohle to je velmi slavná, to je velmi slavná veverka, ta půjčovala brýle Lucie Bílé, pojď mezi strýčky. Vyfotíme se. No? To budou lidi lajkovat. To budou. Jim se vrátí. Jo, neumí na face, no. Holka, ty ani nevíš, co jsi teď prožila. Vrchol tvého života. Mimochodem, pánové, nevím, tohle... Bude jedno, až doroste vrtat hlavu, co bylo. S kým to probohal, tady jsem. Alešku. Já chci říct, z té sekce těch fanouškovských zážitků jedno takový krátkej. Asi před 3-4 lety jsme jeli v létě s kapelou hrát a zastavili jsme na pumpě, šli jsme na toaletu dát si něco na jídlo, na pití. A teď tam byl takový hlouček malých kluků, asi 8-9 let.
A ten jeden za mnou přišel a říká, pane Kendl, nedal byste mi podpis pro babičku, ona vás má hrozně ráda. Já říkám, to víš, že dal jsem mu fotku a on letěl zpátky k těm klukům a já jsem se ještě vracel zpátky na tu pumpu a teď jsem zastrchl ten hovor a říká, hoši, já mám Kendlovu fotku pro babičku. A ten, co stál vedle něho, říká, to nic není, já jsem vedle něho čural. Takže... A to je krásně, co to posouvá. Já vím, jo. Karel Wagner, jsme byli někde na nějaký výstavě a přišla taková mladá osmnáctka a říká, pane Wagner, mohl byste se mi podepsat? A Karel na mě. To víte, že jo, slečno, podepsal se. Babička vás hrozně má ráda. Karel. To je podobná historka. Ne, to se stane, já si vzpomínám, na knižním veletrhu a mě tak jako potěšilo, že za mnou někdo přišel a říká, Aleši, podepíšete se mi, jak jsem se podepsal, Aleši, podepíšete se mi, tak dvěma jsem se podepsal a tam byl takový hlouček a ty dvě holky se vrátily a říkali, koho máš? A oni říkali, Hámu. Tak. A to je, anebo druhá častá záměna je, a to se mi stalo už po několikátý, že sednu třeba do taxíku a teď mi říkal nedávno taxikář, říkal, no, vy jste jim to v neděli teda dal? Jsem přemýšlel, jako kde jsem byl, co jsem v neděli dělal. A já jsem říkal, no to víte, no, vy si neberete servis. A jak vy jste vždycky připravenej krásně. Říkám, v neděli, připravenej, tohleto. No Vašek Moravec, ale mě by to vůbec nenapadlo. A tak jsem říkal, hele, mohl bych se přihřát na týho slávě, takže už to teďka bych říkal, jo, měl jsem tam toho Paroubka, to vůbec nebyl problém, jako to. Přizývám se na jeho slávě. Co vy, děti? Hele, tatínkové se dostali ke slovu, ještě jsem vás vyspovídal hned na začátek. Tak si dáme pauzu, pojď. A co jsi se vlastně ptal? Hele, říkejte cokoliv, než se zase nadechnou, je to dobrý. Ne, když jsem mluvil o tom, jak se Martin tak jako podíval, bejvá to tak jako, že vidíš tu chvíli, že táta chytne slinu, hele, publikum, oni mu zatleskají a tohleto, rozjede se a víš, že teda jako ty můžeš maximálně jak jenom sedět? No. A je to dobře, zaplať pánbu. Já už jsem o tom taky mluvil, než táta přišel, to je to, co cenzurujem doma, že jo, to je... A pozor, řek dneska nějakou zakázanou, co má od maminky zakázanou? Dneska to má dobrý, zatím dobrý skóre. A která je doma tak jako opravdu nejhorší, že tudy by řekl, tak to je opravdu zle jako... To nevím. Že to maminka teda už fakt jako by i přišla. To nevím, na to je máma expert, já to zase až taky fakt nehlídám, jako tohle hlídá spíš máma. Jo. Já mu to lajkuju většinou. A my bychom lajkovali, je opravdu nějaká zakázaná, fakt vám žena řekne a tohle už ne, to není, ale ono to je daný tím, že například ty pořady, které byly natočeny v té české televizi, tak vlastně se neustále reprízujou, jo. A mnohdy to vede diváka k dojmu, že ono říká pořád to samý, jo, protože málo platný, ta televize si to může reprízovat kolikrát chce a když to tam prostě napíšou třeba pořad z Lucerny a nenapíšou, že to je rok 1994, jo, tak prostě to tam zazní jako člověk se drží, docela vypadá teda. No, a já už mezi tím o 10 let starší. Ale jako je to takový jako, nebo o 20 dokonce, ale je to tímhletím daný, no, že vlastně ta reprizovost dost často vzbuzuje tenhle ten dojem, protože já už jsem teda s tím rozloučil, jako už se do toho nepouštím, už toho bylo hodně, to stačilo. Já teda k tomu zakazování ještě, mě už něco napadlo. No! Povídej konečně, než bude tatínek zpívat, co je zakázáno. Ne, já nemám ráda, když táta vypráví z prostý fóry. Aspoň jeden. Ne. A to vždycky říkám, tati, prosím tě, nevypráví to. Není to hezký, lidi to nemají tak rádi, jak si myslíš. No, ale tak a možná zase... jo, možná to jenom vadí skutečně ale jenom tak strašně mě, jo. Pro tebe, Alešku, a pro Mirka, pro Martina, pro vás. No. Teresko, to není pro tebe, teď neposlouchej. Nemusíš poslouchat, ale bude slušnej. Slibuješ mi to, jo? Bude velmi slušný. Nebo to, kde má kdo tu hranici, víš? Přijde paní do cirkusu a říká, mám 2 cvičený pejsky, chtěla bych s nima mít u vás vystoupení. Co umějí ti pejsci? No tak ten jeden hraje na piano a druhý k tomu zpívá. Ředitel cirkusu říká, toto snad ani není možné, tadyhle toto. A říká, fakt je to tak, tak to předvedli. A ředitel podepsal smlouvu, říká, to je úžasné číslo, ale prozraďte mi, v tom musí být nějaká finta, tohle není možné, tohleto. A říká, no je v tom taková malá finta, ale nikdo to nepozná. Ten, co hraje na ten klavír, tak zároveň u toho i zpívá a ten druhý jenom odevírá hubu. To je dobré, může být.
Ten byl úplně slušný. Ale navíc se z naší branže. Ale věřte mi, že má táta horší vtipy v kapse. Jo, opravdu. Nevěřím, nevěřím. A když se právě jakože rozjede, tak potom jich vypráví víc a stupňuje se to. Takže já pak odcházím. A já jsem povolený od tebe jenom jeden, takže to už mám za sebou. Je to dobrý. No, ale jeden z prostej, a tohle to se na mě nezlob, jako ten pejsek. Já chci vycházet s mojí dcerou. Má to zakázaný, je to dobrý. Dámy a pánové, milí diváci, pohled na hodiny je smutný, sejdeme se na Cibulce, pomalu bude končit, ale já jsem avizoval písničku. Jak vy dva se domluvíte spolu, jeden, druhý, koho přinutíme zpívat? Laďku, já jsem říkal, že ty zaspíváš, je to tak? Tak já bych... A nebo, ano, proč ne? Já zaspívám jednu krásnou píseň, která se líbí všem těm, kteří mají rádi kvalitní starou muziku, kterou kdysi zpíval slavný zpěvák Ray Charles. A je to píseň, která se jmenuje Georgia on my mind, neboli Georgia v mé mysli. A to je písnička, kterou jsem zpíval i kdysi, když chodil Mirek do internacionálu hotelu, kde jsme se vlastně potkali před zhruba 50 lety. Nespomínám. To si ho s někým splet, to tam nemohl být. Nebo jako dítě. Dámy a pánové, milí diváci, tady u nás na Cibulce Laďa Kernd. I said, little Georgia, Georgia, the whole day through, just that ultra song, keep Georgia on my mind. Oh, my lovely Georgia, Georgia, a song of you, yes, come as sweet and clear as moonlight through the pane. Oh, reach out to me. Well, other eyes smile so tenderly, still in peaceful dreams I see. The road brings back to you, oh my lovely Georgia, Georgia, Georgia. No peace, no peace, no peace I found. Just that heart sweet song, keep Georgia on my mind. Georgia on my mind. Yeah. Oh, that reach out to me. Well, others smile so tenderly, still in peaceful, bring to me old days, bring back to me, oh my lovely Georgia, I love this place. Georgia, yeah, no peace, no peace, no peace I found. Well, just that old sweet song, keep Georgia on my mind, yeah. Just that old sweet song, keep Georgia on my mind.
Nadia Kerndl, Tereska Kerndlová. Děkuju. Miroslav Donutil, Martin Donutil, hvězdná sestava dnešního Sejdeme se na Cibulce. Děkujeme, děkujeme, děkujeme. No a vy se mějte krásně a za týden opět na viděnou. Dobrou noc. Je, počkejte ještě. Drobnost na závěr, jako vždycky. Mistře, vy jste přesně talk show. Co vy jste vždycky tak říkával nakonec? Mějte se hezky, dobrou noc, to je málo. Co to byste... jsem právě už zapomněl. Tak se mějte hezky a dobrou noc. Dobrou noc.